Mým dnešním hostem je doktorant na katedře manažerské psychologie a sociologie a zakladatel studentského spolku Mindfulness Club na Vysoké škole ekonomické inženýr Marek Vich. Ahoj Marku. Ahoj. Od zimního semestru 2015 u nás pořádáš vlastně mindfulness setkání, nějaké kurzy a teď už si založil vlastně i Mindfulness Club. A co se pod tím slovem skrývá? Máš nějaký hezký český ekvivalent pro mindfulness? No, obecně mindfulness je o vnímání přítomnosti a schopnosti v přítomnosti víc být a víc vnímat, co se děje a víc si vlastně všímat toho, co se děje. Proto jeden z překladů mindfulness je třeba všímavost. Takže co si odnesu z tvého kurzu? Budu být všímavá? Chápu to správně? Když se tomu budeš poctivě věnovat, tak jo. Co to znamená poctivě se věnovat mindfulness? Je to dřina? No tak poctivě se tomu věnovat znamená jednak na tom kurzu dělat ty cvičení. A jednak samozřejmě ideální je zkoušet něco takového dělat i doma. A co to znamená cvičit mindfulness? Že si sednu někde sama? No, nebo cvičíš i jako v té mezilidské komunikaci? Je více způsobů. Základní takový způsob, kterému se taky věnuji, je ten, že člověk si udělá prostor pro sebe a zkouší vnímat, co je v přítomnosti. Takže například vnímám svoje tělo, to je taková základní metoda, a všímám si toho, co se v mém těle děje. K čemu ti to teda konkrétně pomůže? Třeba když zjistíš, když si uděláš ten nadhled a teďko jako co? Mám nadhled a... No, tím, že máš nadhled, tak se nemusíš určitými situacemi nechat tolik pohltit. No, třeba když člověk dodělává bakalářku nebo v práci dodělává nějaký projekt a třeba ještě kolem jsou nervózní lidé, protože neví, jestli to stihnu nebo ne, jestli to dopadne dobře nebo ne, tak člověk, který má vybudovaný ten nadhled, dokáže si toho všimnout, aha, teď jsou tady lidi ve stresu, teď jsem já ve stresu, ale už tady to takový základní uvědomění mi pomáhá, že na to nemusím tolik reagovat, na tu situaci. Zkrátka vidím, je to náročný období, zažívám tu stres, ale nepomůže mi, když se v tom teďka budu nějakým způsobem utápět, když vlastně většinou se v tom lidé utápějí tak, že zažívám nějakou emoci, třeba strach z toho, že to nedodělám včas, ten je spojený s tím strach z toho, že přijdu o klienta, nebo že mě vyhodí ze školy, nebo že budu prodlužovat další semestr. A ty emoce většinou se navazují na myšlenky. To je takový bludný kruh. Jo, čili na myšlenky typu, aha, a teď to nedám. Dobře, takže měla jsem nadhled, hrozně se v tom koupu jsem třeba před zkouškovým obdobím a teď teda prostě jsem zjistila, že jako tady na toho se zlobím, tohle nestělám, tohle a teď co teda dělám? Tak jako řeknu si, a teď budu mindfulní, nebo jak, jako co teď udělám? Začnu se, zavřu se do sebe, když potřebuju řešit věci venku? To řešení není. Ono to není do něčeho se zavřít, ale ono to je spíš o tom nestrácet bdělost a takovou chladnou hlavu. Proto se taky to mindfulness někdy překládá jako bdělá pozornost. Že vlastně já se těma starostma nenechám zavalit. To je technika, která se používá při vyjednávání. Když vlastně chci při vyjednávání se držet principu a společného cíle, že dosáhneme shody, namísto toho, co bych si jen obhajoval svoje a ty by si obhajoval svoje a jenom bychom se napadali nebo se bránili, tak když se chci udržet principu, tak si nemůžu věci brát osobně. Či pokud ty řekneš něco, co se mi nelíbí, nebo vzneseš požadavek, se kterým nesouhlasím, tak pokud já se příliš nechám unést emocemi, tak sklouznu do toho, že se začnu bránit nebo na tebe útočit. A nedohodneme se pravděpodobně. A pokud tam mám ten nadhled, takzvaně, tak vlastně si toho všimnu, aha, tohle se mi nelíbí, teď řekla něco, co se mi nezdá, dobře, ale mým cílem je, jo, že mám chladnou hlavu, dohodnout se a dospět schody, ať už prostě ten proces bude jakkoliv dlouhý a bolestivý. A co ty a sociální sítě? Přece jenom naše generace to má dost jako těžké o to, že vlastně nejsme nikdy offline, v podstatě Edurem tady máme po škole pořád. A dobře za to, já jsem za to moc rád, že ten Edurem je. No a nerozpěluje to právě tu tvoji všímavost. Bo ty právě už vlastně si skončil, ale no, určitě se někdy stalo, že jsi byl třeba na mobilu na přednášce. Nebo nestalo? Tak v momentě, kdy mě ta přednáška nezajímala,
Nebo třeba mohla být zajímavá, ale byl jsem unavený. Nebo třeba jsem prostě potřeboval akutně něco řešit. Tak jsem byl na tom mobilu nebo i na tom počítači. No, ale to si nevnímal přítomný okamžik. Ono jde o to, jestli člověk má tak trošku pod svou vědomou kontrolou to, co chce dělat. Pokud jsem ve škole, například, nebo někde na nějakém meetingu a zrovna potřebuji něco akutně udělat a svobodně se proto rozhodnu, že tu pozornost dám někam jinam, pak je to v pořádku, protože mám svoji přítomnost a svůj život vlastně v otěžích. V tom je právě specifický i ten program, který jsem začal vytvářet společně s mým kamarádem a kolegou Honzou Burianem. My jsme se vlastně našli v tom, že pomáháme lidem rozvíjet to během společenských situací. Čili není to tolik o tom, i když to taky děláme, že člověk si najde chvilku a soustředí se na tělo nebo Někdo na i dech, snaží právě si jako nebo na své sednout do emoce. kouta a začít se soustředit sám na sebe, než vlastně při nějakém rozhovoru zjišťovat, že vlastně se mi rozhovor s Markem nevede třeba dobře a A jakoby vede se ti vrátit se dobře, k tomu. ale. Jo, děkuji. Ale přesně, mohli bychom se Ale... teďka bavit, jak se teďka cítíš při tom rozhovoru. Jo, jestli se cítíš, že se to vyvíjí příjemně nebo trošku nepříjemně. Jo, když to stáhnu na sebe, mohl bych se taky já zeptat. Další věc je, že jsem si sem tam všimnul, kdybychom se bavili normálně, byl bych trochu uvolněnější. Jo? Není to pro tebe standardní situace, určitě. Přesně tak, že ta Jasně. kamera, i když bych neřekl, že jsem úplně nervózní, tak je tam trošku nějaká nervozita, trochu nějaká tenze. A vlastně tady ta tenze, který si v sobě všímám, která může být spojená i s tím, že mám v plánu, aby se to lidem líbilo, tady ten Jasně. rozhovor, tak tady ta Máme v plánu tenze, oba. máme společný cíl, To je super. tak tady ta tenze mě v podstatě trochu narušuje to, abych komunikoval jasně. Rozumím. Já bych se teď ještě ráda zeptala na předmět, který tady vlastně učíš. Je to rozvoj profesní kariéry. A tento předmět vlastně je dotovaný 3 hodinami týdně. Se chci zeptat, jak se rozvine moje kariéra, když budu chodit na rozvoj profesní kariéry. Tak tohle je předmět, který tady učím na katedře psychologie, kde působím. A jakým způsobem se rozvine? V první řadě budeš mít možnost si uvědomit, jaké jsou tvoje, řekněme, silné a slabé stránky, v tom smyslu, že ty silný můžeš rozvíjet, na těch slabých zapracovat. Dále se naučíš si lépe uvědomit, v čem jsi kompetentní a vlastně jaký typ práce nebo společnosti by ti A vyhovoval. chodí tam právě studenti, kteří nevědí, protože vlastně už vybrat si vysokou školu ekonomickou je poměrně krok, jako už asi Kupodivu, nebudeme zubařit pravděpodobně. chodí tam studenti, kteří naprosto tápou třeba. Pak tam chodí studenti, kteří sice nemají zkušenost, ale poměrně jasně ví, kam by chtěli jít, ale neví, jak se prodat. Poté tam chodí studenti, kteří už třeba někde běžně pracují a už jsem potkal pár poměrně dost úspěšných lidí. Nicméně z vlastní zkušenosti vím, že samozřejmě součástí toho je vytvořit si kvalitní CV, kvalitní motivační dopis, tak tam většinou vždycky bývá prostor ke zlepšení, protože tam se většinou lidé i Můžeš uvést studenti dělají nějaké zkoušky. nejčastější chyby třeba? No, těch je víc. Jedna z těch chyb je třeba špatná fotka. To je taková banalita. Nicméně, pokud si někdo vyfotí selfie před zrcadlem a dá to na to CV, tak tomu určitě nepomůže. A co je důležité u těch CVček je uvést tam elevator speech. To znamená dát tam stačí pár drobných vět a v těch větách uvést to nejzajímavější o sobě, něco, čím prostě zaujmu, relevantně k té pozici a na co se samozřejmě hlásím. Takže vlastně bych měla bych ty věty obměňovat podle té pozice. Stoprocentně. Základ je, a myslím si, že na tom by se shodnul každý odborník, základ je vždycky to upravit relevantně k té pozici. A stejně tak, když já tam uvádím ty moje zkušenosti a vzdělání,
tak je dobré je taky prodat. Uvíc tam, co jsem se tam naučil, za co jsem měl zodpovědnost. Stačí pár slov, stačí větička nebo dvě. Nicméně i to je vlastně důležité. Takže ve vašem kurzu si můžu vyzkoušet, jak se píše životopis, motivační dopis, nějaké assessment centrum, pohovor, ano, něco a podobného. Tam právě zveme lidi z praxe, reálné personalisty. A je možné si to vlastně pomocí tohoto předmětu získat nějakou práci? No, stalo se to? Nezažil jsem ještě, že by tam přijel personalista a nějaký student by ho natolik okouzlil, že že by by mu řekl, řekl, beru tě. Beru tě, podejte k nám Jasně. přihlášku. Nicméně, a to mě velice potěšilo, opravdu jsem zažil, že i během toho semestru si studenti našli práci. Poslali tam, tam se ještě vlastně vytváří jako kariérní úvaha předtím, než se dělá CV a motivační dopis, kde já shrnu ty svý silný, slabý stránky, kompetence a vlastně reálně se tam vytyčím inzerát i to, jak bych se hlásil potažmo na tu pozici. A reálně tam pár studentů navrhlo strategii a na tu pozici se dostali. Což mi udělalo teda velikou radost. Tak Marku, já ti moc děkuji za to, že jsi přijal mé pozvání. A pokud si chcete trošku vyčistit hlavu a zvýšit svoji všímavost, určitě sledujte facebookové stránky Mindfulness Club a pokud se nechcete ztratit dění na škole, sledujte nás.